lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska jsem si tady, ano, slyšíte tba, a dneska jsem si tady připravil Gameplay dneska jsem si s ním připravil challenge. A budu točit bez masky už na svých videích, protože to je na piču točit s maškou, když ještě to challenge, protože bych to nemohl nějak vyplivnout. A navíc, než si už točit v akvaparku, což si točit v akvaparku, protože dostat novou GoPro kameru. Já možná budu taky. Já to jdu položit. Začínáš. Jako bez masky host a vezmu si celou. Páni, za to, že jsem se proměnil v takového debila. Počkej. A já? Takhle. Ok, jak na to. Dělej. Ano, tak takhle to pálí. Tak co, jak to pálí, jak ti to chutná? Tak zrovna celou žití, pičo. Tak jo, tak to zase dáme na adrenalinu. Nevím, Počkej. teď je rohlík 94, teda 99. Piču. Vidí, vole! Tak jste viděli názornou ukázku, jak vypadá naprostý kokot, jako je rohlík. Ty držbu. Já jsem bez masky, já jsem pěkný. Takže dobrý, takže druhý kolo. Tak už to dáme celou úplně, dáme si úplně celou. No tak začínáš, jsi host. Tak se použít s sebou. Pičo, počkej, já si jdu umýt, tak to teď nebude. A já si piču nahoním se. Je na to? On je uchyl tak trochu. Ne, to máš málo. Počkej. Počkej, vole, ještě ne. Hej, kokot! Napil. Tak a 3, 2, 1. Úplně co? Kokot, on to tady šuká. Map! Ano. Viděli jste názornou ukázku, to bylo. Děkuju. Tak jo. Jdeš ty. Kolik? Celou? Jo, jako já. Musím celou. Jo, jako já. Počkej, stop mě. Já si musím vydechat, mě to ještě pálí teď jako. Chyba poslouchejte, dámy páni. Ok, jdem na to. To je moje, ne? Ne, to je moje. Tak si ji strč do prdele někam, vole, ne? Ježiš, nebej s tím, počkej, ještě nezapne, ještě. Já nechci. 3, 2, 1. Proč ty vole? Dámy páni, to je prostě názorná ukázka na prostýho kokota.
fotíš. To debile. Nazdar. To debile. Já to uložil, kurva, já to uložil, pičo. Tady si piču, hoši. OK. Třetí kolo. Ne, třetí kolo, ser na to. Jo, jede se na třetí kolo, ať to říká. A kdo teďkon to nesní? Kdo to nesní? Jaký trest vymyslíme? Ne, počkej, tak co? Já nevím, hovno. Ne, namočíme si hlavu. Ne, to ne, to je na piču. Jo, úplně. To je na piču, já jdu ven teďkon a tam je jako zmrdeně hnusně. No prostě si budeš, já ti pod nosy tu hlavu utřeš. Protože vypadám jako... No že jo, tak jo, hoši. Ne. Tak já to prožiju, že jo, to je přežiju, jako to třetí kolo. Ne, víš co uděláme, dáme si tu obáťku do očí, ne. No to, ne. No prostě si namočíme hlavu, no. No. Tak prostě dáme třetí kolo, nebo je to prostě nějaký challenge? Jo, Serva to jde, Gunda. Jdeš buzerant? OK. Počkej. Počkej, vole. Pane koko, nevypadla. Je to vypadla, věřte mi, kurva. Fakt je to vypadla jak piča. Věřte mi, kurva. Já jsem byl. Kupujou to v Kauflandu. Můžem? Tady tu zní Kauflandu. Můžem. Úplně, ale úplně totálně celou. Vypadne, jak ti to chutnalo. No tak a teď jdu já. Se uvidíme za chvilku. Dej počkej. A dát. Ty vole. Už jsem to za sebou. No ty jo, že jo. Ale já když to vole nepřežiju, tak jsem piči, že jo. Ty říkáš hlavu do hajzlu, no? Ne, namočím si hlavu. Fakt, to protože do hajzlu. Ne. Oho, to budu muset udělat, no. No, jo, no. OK. Počkej, my vyžereme, vole, celou tu, vole. 3, 2, 1. Já musím ty vole. Jo, dělej! To vole, to mě bolí celý tělo. Dámy a páni, to je naprostý kokot tohle. Ale ty snad ne, vole. Já ne, Já toho měl víc než ty, vole. A hovno si měl. Ty vole. Co? Protože jsem prohrál, no. Takže dámy a páni, kolik hodin? Kurva, to musíme za minutu. To je jedno. Mare, počkej. Tak jo, dámy a páni, kde si namáčet? A nebo ty jsi prohrál. Do vody, ne, oba dva si prohráli prostě. Tak oba dva. OK, takže si oba dva namočíme hlavu do hajzlu? Ne, to ne, no to jsou naše vlastně moc desky. Co? No, prostě si z kohoutku dáme úplně ledovou. No, OK, jdem na to. takže jo, tak a jdem do koupelny, pojď. Já ti to připravím. A nebo dáme spršku. Ne, to je na piču troška. Hele, takže jsem dáme... Jo, já ti postříkám hlavu. To je to na piču moc. Jo? Hej, to je fakt na piču. Já budu zase nasranej. Jo, to ale málo, nemáče mi tyku. Tak si ho sundej, vole. Sorry, že je to
tak divný obraz, dělej. Stopni, Ty si to vole, nebo to tady bude celý mokrý. Stop. Hoši, teď je rohlík. Úplně studený, piči. Jaký to bylo? Na maximum jsme to dali. Ne, na maximum, ne? Jo, na maximum. Takhle, jo? Ne, tak to bylo navíc. Ne, sem, když mi nějaký nádal. Hej, fakt, ne, piči. Počkej, já to naladím. Dělej. To takhle. Já vím. Dáme páni, to je největší kokot na světě. Tak jo, takže od ten debil už jde. Jsem tady v horkým křesle. Tak chceš? Jo, počkej, to ukončíme. Tak tam dáme ještě tady jeden reflex, jak si tam to? 52. Takže jo, takže já to ukončím, jdi vole. Čau. Tak jo. Fuj, já jsem si radši nebral tričo, protože byl totálně mokrý, takže 3, OK. Takže u mě naposled na kanále, vidíte, je pár na 4 bez. Je to hodně už. Tak se to já hodně podívám kanál. Tak jo, jestli se vám video líbilo, tak dejte like, když tak Po případě koment, like, odběr a ale vidíte samozřejmě můj channel a dám do popisku hodej. Já se omloučím a čus.